speciální bod programu tohoto maturitního plesu Střední průmyslové školy potravinářství a služeb Pardubice tříd P4A, B a druhá NS je právě tu. A neb po půlnoční překvapení třídy druhá NS. Vidíte, už jsou připraveni, mají na sobě klobouky, to je dobré znamení. Tak já čekám opět na pana kouzelníka Chryptu, aby dal svolení s tím, že to může začít. Tak ano, tak poprosíme veškerou pozornost na taneční parket, nebo začíná po půlnoční překvapení třídy druhá NS. Jen pojďte do toho! Byly časy, kdy každý jeden z nás měl měšec povrch plnej zlaťáků. A s něma rostla chuť, to se ví. Průhledný sklenice se taky plnily povrch mokem stejně zlatým, jako jsou ty drobáky, co ubejvaly. A ukázalo se, že zmizely snad všecky. A my bychom měli taky. Dej na podíl šéfovi, ten nás zabije. Já říkala, ať se to dáme hned stranou. A proč to teda neudělala, ty chytrá? Jsem věděla, že pitomec jak ty mě stejně nebude poslouchat, tak co bych se víckrát namáhala. Nebyla jsi to ty, kdo nejvíc profutroval? A kdyby, co s tím teď? Pověsit jí a okrást o všechno, co má. Pověsit a okrást z toho, co něco má. Výborná práce, tenhle měsíc se topíme v penězích. Mám ráda, když se to děje a chci, aby to tak zůstalo. Ale ty věci, co jsme pro to museli udělat. To je fakt, poslední chudák po mně chtěl, abych si vyslechla jeho problémy. Když si pak poslechnu zvuk cinkání kováku ve svým měšci. Moje řeč tomu zvuku se nic nevyrovná. Co to bylo? To já. Byl to omyl a teď mám o náplňnici míň. Výborně, genie, to je ten moment překvapení. Není nic ztraceno. Využijeme chaos v náš prospěch. Prostě tam vtrhneme a budeme se vydávat za zachránce. Sundej ten šátek. Sakra, proč? S ním tě budou podezřívat. A jo? Tak jo, jdeme na to. Jeden chytřejší než ten druhý, fakt. Ale no tak co se to tu děje? Pro hromadnou návštěvu musíte mít rezervaci. Jak by k tomu moje holky přišly? Já vím, že jsme to dlouho nedělali, ale pro hromadný loupeže musíme mít rezervaci. A jako jednotlivec ne? Co když to uděláme ještě jednou? Po sobě. Klidně po sobě, ale s rezervací. Tohle je slušný podnik. Tak teď nevím, co si z toho mám vzít. Nic, odejdete s prázdnou. Sakra, tohle byl dokonalý plán. Co ten tady dělá? Ten se tu jak živ neměl ukázat. Vždyť mám manželku, ne? Tu děsivou ženskou. A děti vypadá jak on, až toho mráz běhá po zádech. Tohle neřešte. A co s váma? Na co čekáte? Na kolena. Takhle mě na to ještě nikdo nepožádal. To jsou mi způsoby. Takhle se mluví k dámám? Dohadovali jsme se. Opravdu dlouho. A peníze utopené ve whisky jsme měli raději věnovat na koupi tarotových karet. Nebo lépe služeb šarlatánky, poněvadž my umíme číst jenom v těch pokrovejch. A kdybychom bývali věděli, že tam bude stát ten s hvězdou, pak by jedinej z nás práh salonových dveří nikdy nepřekročil. Jen ve výjimečných případech. A tak jsme se potýkali s čistým neštěstím. Na světě měl tou dobou větší smůlu snad jediný člověk. To je vedro. Minimálně 50 stupňů ve stínu. Ta pitomá mula mi utekla za divokým koněm do pouště. Já vím, byl to frajer. Ale kdyby mi předtím aspoň podala čutoru s vodou z toho sedla. Tohle mám za všechno, co jsem pro ní udělal. Kéž by mě raději to slunko sežehlo. Do toho... Ne, zpropadenej déšť. V téhle oblasti je v něm nějaký sajrajt. Ani napít se ho nemůžu. Taky bych se měl schovat. Ale široko daleko není kam. V poušti samoten pobýval dobrých pár dní, a nebo měsíců. Čas tam plynul poněkud prazvláštním způsobem.
Takže teď už pomalu ztrácel i z poslední zbytky naděje. Brodil se dunama písku, mokrejma natolik, že do nich zapadal. A když mu usté docházely síly, jen tak se vytáhl nahoru, ještě předtím, než se sám zakořenil a proměnil v ohyzdně vypadající kaktus. Jsi moje fantazie? Nebo opravdu otravný hlas v mojí hlavě, co mi furt připomíná, jak špatně na tom jsem? Je tohle skutečný? Mám pocit, že už blouzním. To byla jediná věc, co mi ještě zbyla. Ne! Řekněte mi, že tohle je jenom městský představení. Ruce za hlavu. Jistě, samozřejmě, jak jinak. Ale tohle je náš šerif. To chci vidět, jak pár balíků, jako jste vy, porazí... Aha, dobře, už se stalo, jasně. Možná je to mnou. Co koukáte? Zajměte ho taky, přece ho nenecháme jen tak odkráčet pryč. Pro Krista, slitujte se aspoň nad tím chudákem. Vždyť vypadá, že prošel peklem. Jo, to je vlastně docela pravou. Nemůže to být tak špatný, ne? Já už se na to vykašlu. Výborný manévr. Teď vemte tu zbraň. A jo? Co s ní? Palte. Ale pokud možno, tak ne po mně. Ale téměř se to trefil. No, asi se té věci líbíte. Ha? Dost bylo řečí. Složil se našeho parťáka a za to si zasloužíš ten nejvyšší trest. To není pravda. Já ho neskládal. Udělal to docela sám. Všichni to viděli, že jo? Nedočkal by se žádného potvrzení, ani kdyby na něj čekal celou věčnost a třeba ještě o krapet díl. Přesně v ten moment totiž každej do jednoho měl zavřený oči. A i kdyby ne, nějaký slovo pro nás tehdy nic neznamenalo. Pardon, trochu teď vypadávám. Provázím vás celým příběhem, ale stále mi přijde, že tomu něco chybí. Když nejdou kšefty, tak je fůra času a mě teď trochu chytlo veršování. Takže jak to bylo dál? Bordel má lady i šerif na zemi, ruce svázaný, tváře skřiveny. Hledíc vstříc jediné naději, hrdina, co se zbabělosti netají. Proti zbabělci stojí banda zlosinů. Jeden křičí, počkej grázle, já nikdy neminu. Střela syčí, míjí, když opisuje přímou rovinu. Druhý křičí, to je v pít. A tak vypálí déšť z oceli, hřmělo věrodlouze. Nic moc z toho neměli, jen časy plný nouze. Úhlech skotku prapodivných vyhýbá se všem zákeřnostem, kolt v rukou rozklepaných, střelil, chtěl dát spát událostem. Kulka se odrazí, šerifa málem porazí, leč skřípne jen o starou kovadlinu. Letí dál, urazí místnosti polovinu. Nakonec od podlahy vzhůru a škrt uvolní oběma dámám provazy, zvláštní pocit ho provází. Ačkoliv zachránil dámy z nesnází, jeho srdce stýská si. Vstává mama, chytá se za vlasy, když v tom prohlásí. Ty musíš být hrdina mých snů. Nedivila bych se, kdybys byl tím nebezpečným pistolníkem, co nahání hrůzu každému zlosinovi. Prý se potuluje pustinou jenom na statným oři a chytá hlavy, na který je vypsaná odměna. To si mě s někým mejlíte. Měl jsem mlu, to jo. Ale ta utekla a pustinou se potuluju taky sám. Ale ne tak docela z vlastní vůle. Ha! Ještě ke všemu vtipný, ale dost toho. Měli by se z tebe raději třást strachy. Možná bude nejlepší, když se rovnou vzdají, protože tihle chlapíci mají na svých hlavách s tou odměnu. Nemyslím si, že... Já? Že jo? Taky jsem o něm slyšela. Ty hrůzy. Co provádí?
Dáma jako já je ani nemůže vyslovit nahlas. Říkám, že to nejsem já. Sakra, chlape, načte skromnosti. Kdybych jenom měl tak volné ruce, abych mohl zabránit tomu neštěstí. Dokonce ani já netoužím vidět, co z nich zbude, až s nimi skončím. Takhle jsem se zatraceně dlouho nepobavila. Škoda, že nám dochází čas. Odhod zbraň. Bez tak už jsou všechny bez železa. Super. Ta věc mě stejně děsila. Vyřešíme to postavy. Pěkně holejma rukama. Cože? To je ještě horší. Nemůžeme si je vzít zpátky? Jste v pořádku. Zažil jsem i zářivější dny. Ale ty ses nakonec s tím postrachem z prérií fakt stal. Koukej na ně. Jak bychom ti jednou mohli poděkovat? Já vlastně nechci moc. Jestli můžu obtěžovat, tak suchý oblečení a střecha nad hlavou pro jednu noc, možná nějaký ten dlabanec a budu ten nejšťastnější muž na světě. Můžeme tě udělat ještě šťastnějším. Sice ne úplně zadarmo, ale jestli bychom mohli probrat nějakou slevičku. Nechtěli bys k tomu noclehu společnosti někoho z nás? To vážně? To můžu? No počkat! Štěstí v neštěstí, jak se říká. Sice jsme museli čelit hrozivému lovci odměn, ale ten nám páchl před očima. Teda některé mimo ně. Co je ale největší bomba, šerifa odtáhl s sebou a naší bandě už nezbránilo nic. Hele, já se vážně omlouvám, ale fakt je mi z toho ousko. Nemůžu to udělat. Tohle je pro ty ženský čistá potupa. A teď si vem, že jim vezmem i ty poslední zbytky radosti. Hele, já nechtěla vypadat jak jeli to, co se zdráhá věcí. Ale fakt, jsem schopná čehokoliv, ale tohle je už přes čáru. Jo, tak asi dobrý den. Pardon, že jsme obtěžovali. Tohle si ještě vezmem a jdeme o dům dál. Trời ơi, không quay chủ vực làm luôn. Tak pozor, to bylo nečekané překvapení. To byla